Ano? Ahoj, prosím tě, ujel mi vlak, můžeš pro mě prosím přijet? To víš, Andinko. Sednu do auta, za chvilku jsem u tebe, pa. Ty zase jedeš dneska do práce? Kdy opravíš ten plot? Mám všechno zařizovat sama? A co mám asi dělat? Víš co, já radši pojedu. Nepředkáš mi, zdržuješ. Máze.
Co má je? Kde se tu vzal? Pane bože! Ahoj, Andinko. Volám ti z nemocnice. Měl jsem nehodu. Jo, ale jsem v pořádku, neboj se. Today's a different day. All around is gray. The rain is falling down. Down and on my way. I'm trying in a crowd. Please don't talk so loud. I want to be alone. Listen, I know it's all dream of the rain. Byli jsme svědky situace, která na našich silnicích bohužel vůbec není ojedinělá. Podobných pomníčků podél nich ročně přibývají stovky. Pojďme si povídat o tom, co se to vlastně stalo, proč se to stalo a co dělat proto, aby se takové situace nestávaly vůbec. Pojďme se nejdřív zeptat dopravního experta, jak by celou situaci vyhodnotil on. Podle mého názoru udělal největší chybu muž středních let, který předjížděl na naprosto nepřehledném úseku pravotočivá zatáčka, to je základ vlastně, dá se říct, skoro nehody. Velký podíl na této dopravní nehodě má i mladá řidička, která se nevěnovala plně řízení, věnovala se spíš svému make-upu a pochopitelně tím, že není připoutána, si říká, že to zranění bude podstatně těžší, než by bylo, kdyby pás měla zapnutý. Jak vyhodnotit řešení dědečka? Dědeček, je to možná paradox, ale vyřešil tu situaci asi jak nejlépe mohl. Jednak jel tedy pomalu, asi vzhledem ke svému věku, ale on jediné, co mohl udělat rozumného, je strhnout řízení vpravo a vypadl mimo silnici, naštěstí netrefil strom. Asi měl, dá se říct, kliku v tomto případě, protože kdyby došlo k čelní srážce, tak dopadl mnohem hůř, než dopadl ve skutečnosti. Zažil jste někdy dopravní nehodu? Dopravní nehodu jsem zažil. A nebylo to vůbec nic příjemného. Jednou já sám a jednou s kamarádem. Nebyla to moje vina, ale i tak to bylo nepříjemný. Zažil jako spolujezdec. Telefonujete někdy za volantem? Občas ano. Někdy no. Občas jo, no, občas telefonu. A SMSky? Taky občas. To je jako docela riskantní, no. SMSky jsem párkrát psal, ale nedávno jsem viděl na internetu jeden spot a už nepíšu.
Velmi účinným prostředkem k zamezení podobných nepříjemných situací je jednoznačně prevence a dopravní výchova nejmladší generace. Kdo by za ní vlastně měl být zodpovědný? Instituce, rodiče, škola? Prakticky každý, kdo k dopravě má nějaký vztah, má k tomu co říci, má z toho nějaký pocit, nějakou zkušenost a má co říci tedy, tak by to měl udělat, protože každý, kdo může, tak vlastně musí. Všechno tedy začíná preventivní dopravní výchovou nejmenších dětí ve školách a na dopravních hřištích. Mimochodem, už tady se dá dobře poznat, jestli děti náhodou nemají odkoukané některé špatné návyky od vlastních rodičů za volantem. Všiml jste si někdy u svých rodičů nějakých nesprávných návyků za volantem? Jo, určitě. Třeba to nepoutání, že? Ty pásy. Určitě jako každý všimnul. Věc třeba pásy a podobně. Ústecký kraj toho spolu s partnerskými institucemi pořádá v rámci dopravní výchovy nejmladší generace opravdu hodně. Za zmínku určitě stojí třeba soutěž v dopravních znalostech a dovednostech dětí. Na území kraje se tak v uplynulé době konalo třeba celostátní finále velké soutěže školáků, kteří museli prokazovat znalosti v testech nejenom s dopravní tematikou, ale i se zdravovědou. Za řidítky kol museli ukázat v jízdách zručnosti, že na silnici svá vozidla dokonale ovládají a podle organizátorů šlo o špičkovou úroveň účastníků. Když si vezmeme, že se začíná základními koly na školách, tak toto republikové finále už opravdu má úroveň a co jsem tady mohl vidět, tak to opravdu berou velice, velice zodpovědně. Tady je opravdu elita těch nejlepších 112 dětí z celé republiky. Vstupenkou všech řidičů do silničního provozu je jednoznačně autoškola. Jenomže jakou si vybrat? A podle jakých kritérií ji vlastně vybírat? Rozhodně bych byl opatrný, co se týče nejnižší ceny a nejrychlejšího kurzu. To bývá zpravidla dosti podezřelé. Nechci říct, že jsou to nekvalitní autoškoly, ale zkrátka dobře, není tam dostatek času na to, aby si člověk zažil tu probíranou látku. A samozřejmě i ta cena může vypovídat o tom, že jízdy nebudou, řekněme, probíhat po silnicích všude tak, jak by měly. Takže třeba jízda mimo město, kousek na dálnici a podobně. Nejlepší je reference. To znamená poptat se někoho, kdo tam chodil, zeptat se více lidí, případně se podívat na internet, tam se dá leco dozvědět a skutečně si vybrat autoškolu, která vás naučí. Podle čeho jste si vybíral? Podle jakých kritérií? Tak asi podle ceny, nějaké autoškoly jsou jako předražené. No taky peníze hrály roli a kamarádky, co mi doporučili. No tam, kde jsem slyšel, že to je nejlehčí. Přiznejme si, že mladí začínající řidiči jsou podle všech statistik vysoce rizikovou skupinou. Dopravní experti o tom ví svoje. Každý, kdo ten řidičský průkaz získá, už ho má v ruce, tak si myslí, že je nesmrtelný, nezranitelný, že všechno umí, ale není to pravda, tam musí být samozřejmě nějaká praxe. Dnes si může ten nový držitel řidičského průkazu pořídit v autobazaru velmi silné výkonné auto za pár korun, která nevždy jsou přímo pod jejich vůlí ovládat to vozidlo a dochází ke zbytečným smrtelným nehodám. Mladí muži umírají nejčastěji jako řidiči automobilu nebo motocyklu, když to mladé dívky, a to platí pro celou Evropu, nejčastěji umírají jako jejich spolujezdci. Mimochodem, chtějí děvčata, aby je mladí kluci skutečně vozili hodně rychle? Je to prostě frajeřina a jako nemyslím si prostě, že to je správný. Nevím, je to jako nezodpovědný, když se chce předvádět. No tak to nesnáším, no. To ráda nemám. To je hezký se takhle ukázat, mě to jako nepřijde nějak působivý. Na mě by to určitě nějak nezapůsobilo. Prevence, prevence a zase prevence. To tedy vyplývá z postřehů všech těch, kdo se dopravní výchovou zabývají. Dopravně preventivních akcí probíhá spousta a rozhodně nejsou nudné. V jejich rámci dostávají účastníci z řad středoškoláků šanci poznat za pomoci nejrůznějších zařízení mnoho nevšedních zážitků. Ano, i zážitků, které odrazují od riskování za volantem. Jedním z nich je třeba otočný simulátor. Tak nikdy jsem tohle teda nezažila, ale každopádně zajímavá zkušenost. Je to dobrá zkušenost pro život, že ty pásy vidět, že je fakt opravdu udrží. Stejně tak účinný je simulátor nárazu v pouhé 30-kilometrové rychlosti. Ten logicky potvrdí důležitost, respektive nezbytnost používat bezpečnostní pásy. Tady to je jenom 30-kilometrová rychlost a nabourat tak ve 100-kilometrový, tak nevím, no, jako i tohle to bylo docela zážitek. Používáte za jízdy důsledně bezpečnostní pásy? Tak důsledně to úplně není, občas se to nepovede úplně, ale většinou, když se na to vzpomenu, tak se ho vezmu. No. Nemůžu to říct, že používám.
Pravidelně. Bohužel, kvůli autu musím, furt to pípá, takže. Další neméně účinnou pomůckou podobných preventivních akcí jsou například brýle simulující špatné vidění po požití alkoholu či jiné omamné látky. Konkrétní seriál akcí probíhá pod názvem Safety Road. Poslání podobných akcí je tedy celkem jasné. Mladí začínající řidiči prostě musí pochopit, že i spěchat se má pomalu a že není důležité jezdit rychle, ale pořád. Nejde přitom o žádné samoučelné záležitosti a rozhodně stojí za to, aby se jich člověk zúčastnil a hlavně, aby přemýšlel o tom, co při nich zažil. Ústecký kraj se ale věnuje i starším a zkušenějším řidičům. Příkladem můžou být školení pro pracovníky správy a údržby silnic na Mosteckém polygonu. Právě tady totiž šoféři, kteří musí jezdit v těch nejtěžších podmínkách s těžkými pluhy a sypači, získávají neocenitelné dovednosti a zkušenosti. Naše řidiče, kteří vyjíždí na silnice v zimním období jako první a očekává se od nich, že těm všem ostatním tu cestu prohnou a vyčistí, tak se je snažíme proškolit na polygonu, kde si vyzkouší simulaci na kluském povrchu či náledí, aby věděli potom v praxi, když náhodou se jim něco přihodí, jak si počínat. Jinou akcí bývá den s kamiony. Také trakeři totiž občas zapomínají na správné návyky a zásady. Nezapnuté bezpečnostní pásy, telefonování za volantem, chybějící nebo nedostatečně vybavená autolékárnička. To jsou jenom některé z přestupků, kterých se i profesionální šoféři autobusů a kamionů dopouštějí. V rámci dnů s kamiony tak byli provinilci rovnou podrobováni nekompromisním zážitkům, opět na otočném simulátoru a simulátoru nárazu. Šlo ovšem o simulátor přímo kabiny kamionu. A tak se věmy účastníků posunuli o mnoho levelů výše. Stroj na tuto akci zapůjčili na sever Čech němečtí dopravní policisté. Řidiči by si měli uvědomit, jak je důležité se připoutat. Řidiči by si měli uvědomit, jaké je to dodržovat bezpečnou vzdálenost mezi vozidly. A bohužel statistiky nehod hovoří spíše v to, že řidiči tomuto přistupují laxně a neuvědomují si to. Několik hodin teorie někde jim nenahradí chvilku strávenou na třeba dnes na odpočívadle a možnost si vyzkoušet tyto všechny simulátory v praxi. Každý řidič by se měl vyzkoušet, co to je náraz tak malé rychlosti, když vidíme, v jakých rychlostech se někdy na silnici řidiči pohybují. No a pro šoféry tedy šlo o zážitek vpravdě nezapomenutelný. No, velice zajímavý pocit teda. Jako vzhledem k tomu, že to je simulátor, tak perfektní, ale v reálu bych to zažít nechtěl teda. Asi bych to nechtěl zažít jako na vlastní kůži, jako s kamionem. Jako. Taky tady přišli ke slovu simulační brýle navozující vidění v opilosti či v ještě v horším stavu. A mnozí z řidičů si jistě uvědomili, jaké nebezpečí podobné chování představuje. Preventivní akce tedy svůj smysl jednoznačně mají. K podobně smutným situacím, jako je ta z našeho příběhu, přeci nutně docházet nemusí. Stačí, když budeme důsledně předvídat, budeme používat selský rozum a dodržovat základní pravidla. Pak budou naše návraty vždycky šťastné. Přejeme vám je. A i ten náš příběh mohl přece skončit úplně jinak.